Já si myslím, že funkce senátora nebo senátorky si zaslouží 100% pozornost, i čas, i péči. Nelíbí se mi kumulace funkcí a myslím si, že pokud člověk by chtěl dělat funkci senátorky odpovědně, tak by ji měl dělat na 100%. Znamená to, že si nedokážu představit kloubit ji třeba s ředitelskými funkcemi nebo se starostováním. Já sama momentálně radím lidem o jejich českých i evropských právech za službu Vaše Evropa poradenství a tuto svoji práci bych přestala vykonávat, stejně tak, jako jsem přestala vykonávat nebo jsem se vzdala statutu euroúřednice, abych pro tuto nezávislou službu mohla pracovat. Mediaci a coachingu bych se pak příležitostně věnovala a to jsou takové moje srdcovky a by byly jenom občasné. Děkuji vám za pozornost a hezký den.